příběh pardubického Ergo. Roku 1158 se rytíř Ježek účastnil tažení císaře Fridricha Barbarossy na Milán. Podle pověstí císařská vojska město dlouho marně dobývala. A tak se jedné noci Ježek ještě s několika dalšími českými pány rozhodl, že vniknou do města lstí. To se jim také podařilo. Ale když už vrchali z kořistí, spustil se poplach a při průjezdu městskou branou přetěla železná konstrukce brány Ježkova koně na polovic. Hrdinný Ježek nechtěl jemu milé zvíře nechat na pospas milánský. Hodil si koně na plece a odtáhl ho do ležení. Za to byl rytíři dán symbol polovice koně do erbu na věčnou paměť jeho statečného činu. Rod jeho usídlil se zde. Slavná historie Pardubic. O té uměl můj děda krásně vyprávět. Kolik tu žilo a pracovalo výjimečných lidí, třeba Jan Perner. Bylo by mu letos 200 let. To jeho zásluhou tu vede železnice už od roku 1845. Nebo Jan Kašpar, který od roku 1910 na vojenském cvičišti v Pardubicích poprvé vzlétnul a položil tak základy celému českému letectví. V květnu roku 1911 uskutečnil svůj první dálkový přelet z Pardubic do Prahy Ochle na trase dlouhé 121 km, kterou uletěl za 92 minut s letounem francouzské výroby Blériot 11. Jaká to tenkrát musela být sláva. Pak se svět začal pěkně zrychlovat. Asi náš děda, ten zapálený cyklista říkal na všechny tyhle nové stezky, po kterých často sviští i bruslaři. A že je těch bruslařů požehnaně. Možná i kvůli zdejší slavné hokejové tradici, no přece Dynamo. Jeho největší slávu už vlastně nezažil. Vždyť se narodil roku 1856. Stejně jako naše velká Pardubická. A na končí děda taky sázel moc rád.
Co by tomu všemu asi tak říkal? No co? Děláte to dobře. Tak žádný koniny a jen tak dál. Však my jim ještě ukážeme, zač je tu u nás v Pardubicích perník.